Bájná země. Znám já jednu bájnou zemi, a není to žádný vtip. A v ní vždycky dobře je mi, že nemůže být líp. Rozhodně si nevymýšlím, skutečně tu zemi znám. O čem mluvím, moc dobře vím, vždy tam denně pobývám. Ač je snadné v té zemi být, přesto podmínka tu jedna je. Jen ten může tam dorazit, kdo opravdu miluje. Co je láska, musí vědět, nemyslet, že sex či cit. Sama cesta zve tam i zpět, nemusí se po ní ušpídit. Pouze ten, kdo já se zbavil, umí celé srdce dát, tak do země lásky vstoupil, může se v ní radovat.